naszego niemieckiego domowa. Piči, co se to... Vítejte lidi na našem německém krásném malém pokojíku. Dneska jsme se vydali do Německa, do Kolína nad Rýnem, aby jsme mu tam mohli zajít na největší herní výstavu vlastně v Evropě, na Gamescom. Včera 22. jsme jeli s Martinem, mým editorem, a který je za kamerou. Ahoj. Jsme se vydali krásně do Německa, do Kolína nad Rýnem, kde jsme se mu tam hezky ubytovali. A dneska 23.8. se krásně vydáme na Gamescom, kde máme presáky, takže já jsem mega zvědavej, jaký to bude, protože pro mě to bude poprvé v životě, kdy vlastně budu mít nějakou presvisačku v nějaký obří výstavě. Měli bychom být schopný si tam zahrát ty nejnovější tituly, co momentálně teda jsou dostupný, nebo v následujících letech, půl roce by měly vyjít. A vy u toho můžete být s náma, když tam budeme o den dřív, než normální lidi, co si koupí normálně lístky. Samozřejmě lidi hoďte like, budeme za to mega moc rádi, když hodíte like na toto videjko, aspoň uvidím, že byste třeba rádi podobný další videjka, nějaký jakovýhle výlety. Nicméně lidi, už máme 7:30 ráno a my bychom v tuto chvíli měli vyrazit na Gamescom. Konečně jsme se dostali na Gamescom, momentálně už je zde za mnou krásně vidět hall plán, je to docela jakože, fakt jakože moc velký. Dostali jsme momentálně i visačky s tím, že jsme teda creatři, teda byl to teda trošičku pain teda s parkováním, ale jako nějak jsme to teda jako dali. Tak či tak, v tuhle tu chvíli co teď momentálně budeme dělat, takže bychom si prošli komplet celou halu, celý Gamescom, jak je velký, vlastně ukázali bychom vám, co všechno v těch halách je. A potom následně bychom si zašli asi možná do merch zóny, kde bychom si to taky prošli, protože s Martinem máme, no, ne moc malý možnosti. Prostě máme v plánu, že to koupíme hodně, no rozumíme si. Tak či tak, projdeme to a pak asi si s Martinem nějak jakože zvolíme, co bychom teda jako chtěli dneska vidět nebo ne, protože jako je toho tam dost, ale nikdy nevíte. No Samsung to jede celkem jako ve velkém, no. Okej, tady máme Xbox, jej, nice. Tam se určitě potom podíváme. Hej, ale tady mají třeba Ford, tak je tady nějaká kára, že jo? Martine, co to tamhle vidím, proč je tam pavouk? Oh, no, no. Martin říká, že je to něco důležitého, co to tady máme? This booth features an oversized spider statue. 5,2 metru velký. No jak to říct, já myslím, že toho pavouka potom na 100% jako budeme chtít jako vidět. Já si s ním minimálně chci dát aspoň fotku. Tamhle máme Razer nahoře, takže tam asi nepůjdem, proč to nám přijde jakože asi zbytečný. Jakože herní periférie máme doma, to nepotřebujeme, ještě není na to koukat. Takže tady máme Humble Games, velmi pěkně, takový malý stánek, ale proč ne? No a tady už je THQ Nordic, kámo, to je zatím asi jako největší stage, kterou jsme zatím asi viděli. A je teda mega, mega obří teda. Kámo, Destroy All Humans, hra, kterou jsem hrál teďko na druhém kanále, první díl, tak teďko bude za chvilku vycházet dvojka, to bude fajn. Ale co já bych si na 100% chtěl vyzkoušet, je tamhle ten SpongeBob, kámo! Genshin! Ale z Recreation bych si chtěl taky zkusit ten právě. Jo, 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 to určitě. Ale zároveň teda Alone in the Dark, kámo, Fronta zatím úplně totálně nejvíc jako na pohodu. Playable teaser, pěkně. Kámo, chci fotku se SpongeBobem instantně, kámo, SpongeBob. Cowboy. Ten ufounskej tady ještě vypadá very, very dobře. Jakože krypto si to tady úplně totálně zandává teda, ne že ne. OK lidi, momentáčko jdeme teda do druhé haly. Momentáčko teda, jak Martin si chvilkou říkal, tak tady máme konečně TikTok. To chceš, kámo, na herní výstavě mít TikTok, to nepochopíš. Kámo, co je hlavně tamhle, tak je tam Ubisoft, tam jsou určitě taky samozřejmě podíváme. Tamhle koukáme Bandai Namco v dálce, tam je... Jo, jo, Huawei, okej. Okay. Tam je ze včerejší akce, tak z toho opening night life je ten Park Beyond, který byl totálně na konci. Ale kámo, prej, že Skull and Bones, prej tady nebude, říkali, ale nakonec tady je, takže vy víte, kam určitě potom dneska půjdem. A jestli nedostanu svoji vlaječku, tak budu naštvaný. Tady je Bowser z Lega. Tak to je cool, kámo, to je obří. Počkejte, tak to zase kámo podívat. Kámo, Bowser z Lega, anebo Yoshi z Lega tady. Wow. A tady je to teda trošičku víc tmavší, ale kámo, ten Bowser,
Ten je mega cool. Martine, tady jsou nějaký tlačítka a každý z nich něco udělá, tak schválně. Já nechci říkat, ale to tady nic nedělá, my to tady mačkáme všechno a nic se neděje. Zatím asi ještě nic. Ještě to asi nezapli. Ale máme tady dokonce i Touda z Lega, ojoj. No a tady máme lokaci, která pro nás s Martinem bude docela dost jakože zajímavá, už jen z toho důvodu, že se prý tady za to, že si tady něco zahrajete, dostávají docela dobrý věci, jako například tamhle máme bus simulátor, takže když si zahrajete na chvilku bus simulátor, tak dostanete takovou malou figurku takového autobusu, anebo když si zahrajete tady třeba Asterix a Obelixe, tak prý byste měli dostat figurku Asterixe, na což já jsem docela dost zvědavý. No a tady máme obří stage Level Infinite, což je momentálně firma, která zaštiťuje jakoby pro celý svět Tower of Infinity, jestli znáte tu anime hru. Zároveň teda řešej PUBG Mobile, řešej Bloodhunt, V-Rising, nicméně pro mě to je teda nejvíc asi jakoby známý, co se týče toho Tower of Fantasy. Tady máme asi pro nás nemoc oblíbenou hru, jakože nějaký farming simulátor, ale co je důležitý, mají tady obří traktor, to chceš? Traktor! A kámo, bych ještě fakt jako reálný traktor, ne že ne? No to je reálný John Deere. No a co pak to máme tady? Park Beyond. Já mám takový dojem, Martine, že když si zahrajeme Park Beyond, tak potom za to dostaneš možnost si se jí vytáhnout svýho vlastního Pac-mana. A jakože těch Pac-manů je tam teda fakt jako obří množství, takže bych teda když tak potom to určitě nějak zkusil. Je tady obří Luffy! Kámo, ten je epický, jak sviň. U toho si prostě na 200% musím dělat fotku. Takže lidi, určitě sledujte můj Instagram, který máte když tak tady vyhozený. Samozřejmě musíte teďka hodit follow a uvidíte tam mojí krásnou fotku s Luffym. No, jakože Skull and Bones je jasný, jo. Ten jako dneska si určitě potom postojíme. Ale jak si můžeme všimnout, je tady docela jako velká fronta. Jakože fronta docela dost velká, ale už to vidím, že kdybychom tady byli jako v normální den, tak na 200% tady ta fronta ještě tak třikrát delší. Let's go, jdeme teda do další haly, kde máme hned na začátku Segu, takže rozhodně tady na 100% bude Sonic novej. A rovnou se jdeme na něj podívat. Přesně tak. Sonika si můžeme vyzkoušet, takže na 200% si Sonika vyzkoušíme. Je to tady úplně kompletně prázdný, což jsme mega rádi, možná to teprve zapojujou. Ale jo, Sonika, věřte tomu, to si určitě pak budeme chtít vyzkoušet. Jako reálně tady mají kachničky se Sonikem. A naklsem? Ježiš, to je top. Kámo, Callisto Protocol, yes! A já jsem si myslel, že to tady nebude, no tak na 200% si chci vyzkoušet Callisto Protocol. A zatím ještě Moonbreaker. Taky chci. Instantně, ale možná to bude jenom nějaká show, protože lidi tam čekají a jdou za nějakou oponu, takže možný, že tam bude nějaký trailer, no tak to je škoda. To je taky možný. Dobočkej, Dying Light 2, to je fakt jakože celý jejich stánek, dělák si ze mě legraci, jenom takováhle věž, jo. A pocit, že tam bude challenge, kdo vyskočí až nahoru. Ale kámo, ten zombík tady, ten vypadá mega dobře. Kámo, ten je docela dost krutej. Ježišmarja, Martin našel svoji spásu. Kámo, ty se to dostaneš v hud? Čum? Kámo, no tak to dáme možná hned teď, nechceš na Goat Simulator? Můžem. No, vidíme to asi jako jednoduše. Vidíte tady tohle tu krásnou kozu? Takže my to asi vidíme jednoduše. Martin a já si jdeme vyzkoušet Goat Simulator, protože za to dostaneme prej nějakej super loot. Tamhle jsme viděli, že to dostává každý nějakou tašku. A to prostě nechcem propásnout. Ještě by to všechno rozdali a my bychom nic nedostali. Právě jsme si vyzkoušeli Goat Simulator 3. Můžu říct, že to šílenost, jak má být. Je to parádní hra, takže rozhodně budu to natáčet, protože kámo, z toho může být super série, kde budu dělat totální voloviny a bude to sranda. Jinak za to, že jsme si to zahráli, tak jsme dostali takovejhle obří bagl, kde jsou fakt jakože šílený věci, hned vám to ukážu vám nebo ne. Nechám si to do unboxingu. No a my teďko půjdeme teda konečně někam dál, jakože je tady to docela dost a začíná se tady celkem trošičku naplňovat lidma, který teprve teďko přicházejí, ale už nám podle mě zbývá jenom dvě nebo tři nějaký jakoby haly, takže to nějak jako v rychlosti projdeme a pak už jdeme teda zkoušet. Já mám Godham Knights, tady teda nakonec teda je jo, tak to je nice. Na ale, Godham počkej. Knights, počkej, tady jsou nějaký noviny, počkej, co to je? Možná potom asi nejspíš za to dostaneš, nebo nevím. Godham Knights si opravdu reálně chci vyzkoušet, protože na to se těším jak svině. Pěkná motorka. Martin tady už zčořil noviny. Co tam je? Bruce Wayne is dead. I z toho v němčině. Jo. No a teď si lidi představte, že tohleto většinou bývá úplně totálně narvaný lidma. No,
vlastně reálně uvidíte to, až tady zítra budeme. Tohoto vlastně bývá úplně totálně narvaný. No právě jsme teďko našli merch lokaci, takže tady tohle celá jedna velká hala jenom ohledně merče, což my si asi teda s Martinem jako projdem sami možná, uvidíme, ale když tak vám taky něco ukážem. Jo, Martine, tenhle ten obchod si dost dobře pamatuju, protože tady jsem nakoupil hodně věcí. Většinou to bývá jako by takový spíš výprodej, takže se pak tady do toho můžeme jako mrknout. Hele, tamhle je Blizzard, kámo, jdem se. Obejdem to nebo jdem na Blizzard? Tak to obejdem ještě, no, dám si to ještě chvilku. Zlatý hřeb na konec. Ano. Je, Martine, polštáře. No. Martine, polštáře. Oh no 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 no, figurky. Oh no no. Vidíš ty figurky, jak jsem říkal? Těch figurek tady trošičku moc. Trošičku moc. Toto já nevím, jestli jsme se měli jet, no. Tady je Naruto. Ježiš, kámo, těch figurek. Těch figurek tady tři prdele, kámo. Tady je vyloženě Dragon Ball. Jo. Kámo, a takovýhle obří One Piece figurky, kámo. Wow. 199. Kolik třeba stojí jeden Kaido? Jo, tady hele, Luffy je za 199 takovýhle velký, no. Jakože, 5 litrů, no, nevím, no. Martin je v sedmém nebi. To je v háji. Martin je v sedmém nebi. Kámo, vážně. tomu netřeba nic dodat. No pomalu, jestli se dostáváme konečně k Blizzardu, na to se mega těším, tamhle bude Blizzard merch, tak jsem mega zvědavý, co tam teda bude, protože to bude asi to, kde nejvíc trochím peněz. Takže, co to tady máme? Co si můžeme koupit u Blizzardu? Pěkně. Ještě dokonce. Kamo! No jo, už jsme si vzali hezky tady papírek a jdeme proštudovat, co si teda koupíme. Momentálně jsme se dostali do business lokace a teda ne, že ne, jako je to spíš o tom, že si musíte prostě dohodnout schůzku, takže asi si nic dohodovat nebudem. Tak či tak, my asi teďko v tuto chvíli teda půjdeme do nějakých lokací, co si chceme jakoby prostě vyzkoušet. A pokud si něco vyzkoušíme, prostě jestli se k tomu vůbec dostaneme, protože začínají se tady docela jako dělat fronty, tak vám když tak o tom něco povíme, nějaký info a podobně. I třeba něco, co jsme třeba jako dostali, takže jako uvidíme. A jo, to asi bude když tak potom pro dnešek všechno, takže jo, jdem se na to mrknout, jdem si zahrát nějaký hry. OK, máme teď momentálně něco kolem 2. hodiny a momentálně jsme se byli vyzkoušet pár her, aby jsme když tak tady něco konečně jako udělali. Vyzkoušeli jsme si Sonic Frontiers, nás to mega bavilo, myslím si, že Martina možná ještě víc než mě. Za mě docela dobrá jako skákačka, ale jak je to prostě ten Sonic, tak já moc nejsem zvyklý na ty sonické mechaniky, ale určitě možná z toho natočím videjko někdy, až to vyjde. Nicméně, co víc mě ale bavilo, tak jsme teď byli si zahrát novýho SpongeBoba, kterýho jste samozřejmě předtím viděli. Ten SpongeBob je super, prostě SpongeBob hra, kámo. Prostě, jestli jste sledovali moji SpongeBobovskou sérii, kterou jsem natáčel asi před 2 lety cca, tak řekl bych, že tato hra je jedno a to samý, ale na steroidech. Jakože lepší grafika, lepší mechaniky a prostě vypadá to daleko líp, než prostě tamta minulá hra. Pak jsme zkoušeli ještě s Martinem na Xboxovém stánku Dreamlight Valley, což je něco, jakoby, jak to vysvětlit. Stardew Valley nebo Harvest Moon, ale s disneyovskýma charakterama. A vlastně vy tam máte své vlastní království, do kterých vlastně se k vám pomalu jistě furt dostávají disneyovský charaktery, se kterými si děláte nějaký vztahy a tím se vám odemykají nějaký další věci. Můžete tam farmařit, můžete tam odemykat všechno možné, no. Museli byste to vidět. Když tak se pojete na nějaký trailer, ta hra za to celkem stojí, jestli máte rádi takovýhle princip, no, takovýhle typ her. Pak jsme se byli kouknout na stánku od Genshin Impactu, nebo od té celé společnosti, protože tady ukazovali Star Rail, což je jejich nová IP. Vypadá to celkem fajn, mně se to líbí už z toho důvodu, že to je prostě anime hra a prostě mám rád Genshin Impact, takže jo, prostě mám rád ten styl her. Takže tak my teďko v tuto chvíli půjdeme asi na Razer stánek, z toho důvodu, že tam prej dávají nějaký tašky plný různých věcí, pokud uděláte nějaký jako challenge nebo něco takového. Půjdeme se na to podívat, jsem se zvědavý, jestli tam něco dostaneme. Nicméně můžete si všimnout, že s Martinem už máme nějaký ten lootík, takže
Jo, máme už teda celkem docela dost věcí a to jsme si zatím ještě nic ani nekoupili, jo. Ještě jsme v merch lokaci vůbec jakoby skoro nebyli, vlastně my jsme se jenom procházeli a to bylo všechno. Takže půjdeme teďko na Razer a uvidíme, jestli se něco ještě dál jako vyvine. Celkově jakoby nemáme žádný extra velký plán, kam bychom přesně chtěli jít, co bychom si ještě přesně chtěli zahrát, protože je tady to celkem míň než oproti minulým letům a pokud to jsou hry, které bychom si třeba chtěli zahrát, tak to jsou většinou prezentace. Vy třeba Skull and Bones, jo. Prostě my jsme si chtěli zahrát Skull and Bones, prostě jsme se na to těšili. Zvláštní jsme tady viděli obří stánek a tam je na tom napsáno, že prostě dostaneš za to malou samolepku, když se podíváš na nějakou prezentačku. Tak si říkáme, jo, je, prezentačku si můžu podívat i doma. To tam na 100% budou ukazovat jenom jedno a to samý video. Takže dosti radši počkáme na to, než to vyjde, což by mělo být nějak za 2-3 měsíce, což nemusím řešit. My jdem na Razer stánek a pak se asi uvidí, co vlastně reálně ještě budeme dělat. Po případě možná už pojedeme na hotel, ale to se ještě uvidí. OK lidi, tak jsme konečně na pokoji. Momentálně teda je skoro 9:30, ale to vůbec nikoho nezajímá. Ve finále ani teďko nevím, kdy jsem dělal poslední vstup, ale mám takový dojem, že to bylo nějak potom, že jsem říkal, že půjdeme právě na ten Razer, kde jsme teda nakonec byli. Bylo tam spousta challenge, takže jsme to dělali docela dlouho s Martinem, ale nakonec jsme ani nezískali všechny věci z toho, ale tak nevadí. Takže tak, ale tohleto lidi není ještě konec, protože zítra máme další den, kde my s Martinem samozřejmě půjdeme znova teda na Gamescom, ale samozřejmě potom ještě půjdeme do Kolína, kde bychom to tady chtěli trošku víc projít. A ještě máme taky připravenou jednu speciální věc na ráno. Takže jo, to vlastně za chvilku uvidíte, takže uvidíme se tam. No a to překvapení, který jsme pro vás měli, vlastně no to je spíš i pro nás, že jsme se sem chtěli podívat, tak je to, že momentálně teda 8 hodin ráno a my už jsme úplně totálně právě na té oblasti, kde jsme chtěli být. No a my se zrovna teďko nacházíme na největším těžařském území hnědýho uhlí v celé Evropě. A jakože teďko jsme sem došli. A dohájete obří jak hovado. Jakože lidi, tohle je neskutečně obří. Jako fakt jsem to nečekal, že to bude až takhle velký. A hlavně mě se hrozně líbí, že tamhle dokonce je i ten důlní stroj, že tady vlastně reálně vidíme naživo, protože vlastně, kde jsme zaparkovali, tak tamhle je jenom jakoby nějaká určitá část, myslím, že taková třetina, čtvrtina možná, čtvrtina toho důlního stroje. A sama o sobě ta věc je obří jak hovado, že bychom se museli asi tak 4x nebo 5x na sebe postavit a možná bychom měli jedno koryto. Takže jako je to hustý to vidět takhle na vlastní oči, protože my jsme zjistili, že vlastně kousek od toho, co bydlíme, se právě nachází tohleto obří důlní středisko, kde tady vlastně má to fakt být jako největší důl na hnědý uhlí v Evropě. Jak jsme říkali, hele, to musíme vidět, prostě jsme si ráno přistali a rovnou jsme sem zajeli. Protože, hele, to se vám prostě nepoštěstí, to jen tak jako takhle nějak reálně vidět. Tak či tak, pro dnešek, co ještě dneska máme v plánu, tak ještě za chviličku rovnou pojedeme na Gamescom, začíná to kolem 9. pro business lokaci, což my tam rovnou půjdeme právě hezky na tu 9. Potom asi tak kolem tý 12. nebo 1. ještě uvidíme asi, jak jakoby v podstatě budeme asi chtít, tak bychom chtěli zajít do Kolína, do centra, tam si chcem porozhlídnout jako co a jak. Bude nějaká včela kolem mě lítá, skvělý. No a pak asi jako ještě uvidíme, tak já jsem reálně zvědavej, co a jak ještě dneska jako budeme dělat, ale dneska už by to mělo být takový jako volnější s tím Gamescomem, tam právě budeme tak jako jen na tom půl dne, no, takže uvidíme. Tak už jsem lidi konečně doma. Po cca 8 až 9 hodinové cestě jsem momentálně dorazil domů, je momentálně něco kolem 8 hodiny, mám na mysli večer, jo, kdyby náhodou. No a možná si říkáte, proč jsem sakra ještě nenatočil víc záběrů ze včerejška. Včera jsme s Martinem už nic nenatáčeli, protože jsme právě šli na akci. Kolem 1 hodiny jsme odtamtud odešli, protože se tam totálně navalilo mega velký počet lidí. A jakože my jsme byli úplně totálně mimo, teda spíš teda jako Martin, ten byl z toho úplně totálně jako full. Sanej. Ale teda musím říct, že teda v tom horku, jaký bylo vedro a kolik tam bylo lidí, to bylo fakt jako nesnesitelný. Nicméně po té akci jsme potom šli ještě do města, do Kolína nad Rýnem, kde my jsme si kompletně ještě teda prošli celý Kolín. Prošli jsme si starý město, koukli jsme se na nějaký obchody, co jsme se ještě s Martinem chtěli kouknout. No prostě už takové jakože chill, ale stejně, my jsme potom byli docela dost unavený, tak jsme se šli koupit jenom ještě nějaký věci do supermarketu, jeli jsme na hotel a jo, dneska ráno jsme se jenom probudili. A ještě jsme nakonec šli na Games
XCOM na hodinu a půl, pokud si dobře pamatuju. A to z toho jednoho určitýho důvodu, že jsme ještě sami tam chtěli jít na jeden stánek, dodělat nějaký stampy a vlastně, aby jsme získali právě nějaký věci zadáčo. Nicméně, ohledně těch věcí zadáčo nebo ohledně toho, co jsem si koupil na Gamescomu, můžete čekat v sobotu vlog, kdy vlastně vám budu ukazovat, co jsem si všechno pořídil na Gamescomu. A jakože toho je opravdu hodně, momentáčko jsme s Makinou vytahovali 4 obří tašky, které byly narvaný věcma. Takže máte se rozhodně na co těšit. Takže tak musím říct, že si Gamescom užil, byla to fakt jako parádní akce, váš už jen kvůli tomu, že vlastně jsme tam měli právě ty presvisačky a tak jsme měli prostě možnost tam jít o den dřív, což bylo prostě skvělý. A vlastně jsme mohli si ty hry všechny vyzkoušet, jakoby prostě sami od sebe, když tam nebyly takový fronty, což bylo prostě peckový. Takže určitě příští rok, pokud se Gamescom bude samozřejmě dají zase dělat v Německu, tak si myslím, že bych tam asi zase znova jel, možná vám z toho zase samozřejmě udělám když tak vlog. A já doufám, že ten další rok tam bude víc těch vydavatelů, třeba kdyby se vrátil znova PlayStation nebo kdyby se vrátil Nintendo, tak by to bylo parádní. Celkem docela dost na prd byly akorát ty horka, který jsme zrovna vychytali s Martinem, protože my jsme očekávali, že tam bude jako v celku jako chladno. Tak jsme si oba dva vzali mikinu, vzali jsme si jenom džíny, žádný šortky, no trošku jsme litovali. No. Takže příště si přibalit aspoň jedny šortky, kdyby náhodou. No, aspoň vím, co už mám ještě očekávat, že jo. Tak či tak, hrozně se mi to líbilo. Lidi, napište mi ještě tak do komentářů, jak se vám líbil tenhle ten vlog. A jestli byste chtěli třeba někdy do budoucna, abych se vydal třeba na nějaký podobný akce, nebo třeba někam jinam a chtěli byste, abych vám z toho udělal vlog. Prostě ta zpětná reakce tady u tohohle vlogu by pro mě měla být taková celkem docela dost jakože důležitá. Docela dost by byl rád, kdybyste prostě něco takového jako napsali. Tak či tak, ale tohle je všechno už kompletně z tohohle vlogu. Doufám, že si videjko užili, pokud jo, like a my se uvidíme příště u nějakého dalšího výletu nebo u nějakého jiného výletu. Tak zatím, čus.